Einsteinova teorie relativity je plná rovnic, které laikovi neprozradí téměř nic. Přesto se Albert Einstein díky svým objevům stal zřejmě nejpopulárnějším vědcem planety a jeho fotografie jsou známé po celém světě. Co ale vlastně říká jeho teorie relativity? Ta obecná teorie relativity je teorií gravitace, že vysvětluje lépe než ta starší Newtonova teorie, jak ta gravitace vlastně působí, takový mechanismus té gravitace. Gravitační pole to je vlastně projev zakřivení prostoru a času, že ta tělesa zakřivují ten prostor a čas ve svém okolí. Einsteinova speciální teorie relativity se věnovala pouze nezrychleným fyzikálním soustavám. Když na ní ale po 10 letech navázal obecnou teorii relativity, zaměřil se i na komplikovanější problémy. Jedním z nich je například otázka, kterou si ve stojícím vlaku alespoň jednou položil snad každý. Rozjíždí se vlak na vedlejší kolej nebo ten, ve kterém sedíme? Podle Einsteinovy teorie je pohyb relativní. Vám se může zdát, že se točím já. Já mohu ale směle tvrdit, že jsem v klidu a točí se svět kolem mě. Obecná relativita se ale netýká jen pohybu těles, ale také šíření světelných paprsků. A proto jsou aspekty obecné teorie relativity užitečné především při pozorování vesmíru. Takový nejvýznamnější historický jev je odchylka světelných paprsků v blízkosti velkých těles, která mají gravitační pole. Takže když paprsek z nějaké hvězdy cestuje kolem Slunce, tak se ohne. Na tomto obrázku vidíme princip fungování tzv. Gravitační čočky. Tady máme nějaký objekt, který je schovaný za nějakou galaxií. Ano, a tady je dalekohled. A my v tom dalekohledu vidíme nějaký takovýto obrázek. Velmi zajímavým důsledkem teorie relativity je tzv. Paradox hodin. Hlavní role v této modelové situaci hrají dvě jednovaječná dvojčata. Jedno dvojče se vydá na cestu do vesmíru, druhé zůstane na Zemi a pokud to cestující dvojče letí rychlostí, která je srovnatelná s rychlostí světla, tak po návratu mezi nimi naroste značný časový rozdíl. Obecná teorie relativity dodnes pomáhá objasňovat, jakým způsobem se rozpíná vesmír nebo jak fungují černé díry. Bez teorie relativity bychom neměli brány vesmíru otevřené do kořán. Ani družice by nefungovaly tak přesně, jak fungují dnes. Známý GPS systém, který určuje naši polohu na Zemi, tak je založen na výměně světelných signálů s družicemi. Ty signály se šíří v gravitačním poli a kdybychom neznali obecnou relativitu, tak by nám to tak přesně nevycházelo. Bez relativity by to dnes už zkrátka nešlo. 5 let po zveřejnění obecné teorie relativity získal Albert Einstein Nobelovu cenu za fyziku. Nebyla však za jeho poznatky o relativitě, ale za objev zákonitostí fotoelektrického jevu.